Ahoj děti, dneska si ukážeme, jak vyrobit takovéhleho králíčka. Je to velice jednoduché, takže věřím, že to spolu zvládneme. Co budeme potřebovat? Na stůl si dáme nějakou desku, noviny nebo ubrus, aby jsme ho nezašpinili. Dále si připravíme bílý a barevný papír. Barvu papíru zvolíme podle toho, jakou barvou budeme chtít mít králíčka. Zbytek, ruličky od toaletního papíru a nebo kousek provázku, podle toho, jestli králíčka budete chtít postavit nebo zavěsit. Nůžky a lepidlo. Obyčejnou tušku, černý fix a jako poslední pravítko. Nejdříve si přichystáme proužky, z kterých králíčka následně složíme. Na každé straně papíru si vyznačíme bod po 1 cm a poté je spojíme. A jednoho králíčka nám bude stačit 6 proužků. Když máme proužky nakreslené, tak je vystřihneme. Teď si připravíme 4 proužky. Každý z nich přehneme na půl, čímž si označíme střed proužku. Nyní přilepíme proužky středem k sobě do tvaru hvězdičky. Když máme hvězdičku hotovou, vezmeme vždycky 2 proužky, co jsou naproti sobě, a slepíme je do kruhu. A máme první část tělíčka hotovou. Teďka si připravíme hlavičku. Na hlavičku nám budou stačit 2 proužky, které si přepůlíme, aby hlavička byla menší než tělíčko. Po přepůlení nám znovu vzniknou 4 proužky a budeme pokračovat stejně, jako jsme to dělali se spodním tělíčkem. Thank you.
hotovou i hlavičku. Nebylo to vůbec těžké, že? Teďka jenom dvě kuličky slepíme k sobě, aby nám králíček pěkně držel. Na barevný papír ještě dokreslíme obličej králíčkovi. Já jsem nakreslila čumáček a uši. Uši nezapomeneme udělat o kousek delší, aby jsme je pak mohli dobře přilepit ke králíčkovi. Z bílého papíru jsem vystřihla vnitřní část oušek. Ještě si nastříháme fousky. Očička. Detaily domalujeme fixkou. Králíčkovi přilepíme fousky k čumáčku. Ouška si dole zahneme, ať je pak můžeme dobře přilepit ke králíčkovi. Z kousku papíru si ještě vystřihneme zoubky. Máme skoro hotovo. Ouška, čumáček a očička ještě přilepíme ke králíčkovi. Jestli si chcete králíčka někam pověsit, stačí vzít kousek provázku, provléknout ho hlavičkou králíčka a na konci udělat uzlík. Jestli si budete chtít králíčka někam postavit, stačí vzít kousek ruličky od toaletního papíru a přilepit na ní králíčka. Já jsem si ji nabarvila na zeleno, aby to vypadalo, že králíček stojí na travičce. Hotovo. Věřím, že vám to všem šlo na jedničku.